Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém si uděláme testovací jízdu na tomhle roztomilém retro skútru s drsným názvem e-Surus. Pojďme na věc. Tenhle skútr není žádné ořezávátko, patří do kategorie A1 a je to alternativa ke slabším skútrům typu 125. Má nominální výkon motoru 4,5 tisíce W, špičkový je přes 10 000 W. Je napájený baterií s kapacitou 52 Ah a napětím 72 V s deklarovanou v techničáku uvedenou maximální rychlostí 85 km za hodinu. A dneska si zkusíme, jak se na něm jezdí po městě, a co z něj vytáhneme na okresce, tak jedem. Rád bych podotkl, že tenhle elektroskútr má stejně jako jiné elektroskútry oproti koloběžkám jednu obrovitánskou výhodu. A to v tom, že může reálně jezdit i v dešti. Tím pádem se nemusíte bát, když jste třeba v práci, ono zaprší a říkáte si, sakryš, co já budu dělat? Vždyť prší, nemohu jet domů. Mé děti umřou hlady, má žena mě už nikdy neuvidí, bo se nevrátím. Uvedem tomu auto za náma. Ale ne, normálně můžete hezky pěkně sednout na mašinu a frčet směr domov. Tak, tady mě přidíží auto, nevím proč jdu 45, já ti dám. Tak jedem za ním. Je to Pirát! A já ho krásně doháním kanál. Woo! To byla dost nepříjemná díra, kterou ten skútr, musím říct, zvládl. Překvapí je velmi dobře. Tak, tato mašina je sice slabší než Tiger S, na kterém jsem jezdil před tímto videem. Přiznám se, že nevím, jak ta videa budou vycházet, jestli první bude jízda na Tigru nebo na tomto. Fakt je ale takový, že se rozhodně nestratím. Když jedu nějakých 50 a vezmu za plyn, tak ten skútr začne velice příjemně zrychlovat. Je tam určitá drobná prodleva po tom, co zaberu za plyn. Ale řekněme, že je to asi spíše o zvyku. Není to tady takové to typické elektrické vezmu za to a ono to vystřelí jak bestie, ale je tam zkrátka jen už je taková drobná pauzička. Maximálka tohohle z toho skútru je 85 km za hodinu. No a tak nezbývá nic jiného, než tady hodit blinker, což krásně vidím i na tom dashboardu, nebo jak to říct. Podívat se, dát přednost a vyrazit mimo město. Mášnu tlačítko, blinker se mi vypne a vyrážíme. Do kopce pořád zrychluje i nad 50. Tady hodně nepříjemná silnice, kterou ten skútr zvládá překvapivě s grácí. Trošku nám pomůže kopeček a pak to rozohníme na té rovince. Tak prčíme. Máme tam 82, baterie je cca na polovině. 81. Takže takhle s baterkou na půlce, moc hezké brzdy, jejda, tady někdo udělal drc. Takže s baterkou na půlce se dostaneme na i přes 80 km za hodinu. TZN, že nepotřebujete mít plně nabitou baterku, abyste mohli v Praze na magistrále frčet s provozem 80 a nikoho nezdržovat, což je za mě osobně fajn. Ten skútr má, ježiš, to je pro mě tak strašný nezvyk to takhle klopit. Já se mluvám, že jdu jak posraný, já prostě na motorkách jezdit neumím. Já vím, že skútr není motorka, ale víte, co je skútr? Skútr je jako sex s tlustou holkou. Je to strašně super, jen vás u toho nesmí vidět, kámoši. Každopádně chtěl jsem říct, že i tahle mašina umí jet vlastně s polovičním stavem baterie přes 80. Už teď jedu zase 80, 81 mi tam sem tam blikne a pohodička. Dle prodejce ELS Moto je tenhle skútr schopný jet s plně nabitou baterií i přes 90 km za hodinu. Pojďme se podívat, schválně tady máme stopku. Prudký brzdy, brzdí to parádně. Váha toho skútru je něco kolem 100 kg, brzdí to jako fakt dobře. Tak, tento rozohnit, jo? Jak to zvládnu na tu 50, tak jedem. Tak za ostrý start 215, 20, 25, 30. 30, 40 a 50, bum, to je slušný. Myslím si, že ta akcelerace je fakt jako hodně slušná a prostě člověk za to vezme a zrychluje.
Jediné, co se sluší zmínit, je to, jsou dvě věci, které jsou trošičku paradoxní. Já můžu zastavit. To brzdí úplně strašně. Na prvé, když člověk chce jet pomalejc, tak musí být trošičku citlivější na plyn. Takový to podsukávání, vidíte to? Jak kdyby ten plyn měl nějakou jako minimální hodnotu, na kterou chci vyloženě jet. Úplně se tím nedá jet jako stoprocentně, řekněme, krokem. To je bod číslo jedna. No, máš tři kola, viď? Já mám jenom dvě. Já totiž umím sedět na motorce, na skútru. Ten motor, jo, je, že úplně takový to šourání se krokem na tom vyloženě nejde. Což je zajímavý, protože potom, když jedu 30 a přidám plyn, tak ono to začne táhnout, ale je tam cca vteřinu a půl prodlevička. Tohle je věc, která je, myslím si, především o zvyku. Aby člověk počítal s tím, že když na to potřebuje vzít, tak ten výkon mu musí malinka to jako nastoupit. Je to, jak kdyby se výrobce snažil tady simulovat chování benzínového motoru, který se musí nejdřív roztočit, případně se musí nafoukat turbo. Je to asi trošičku takové nezvyklé, řekněme, blinker. Vypnou blinker. Tohle je pro mě hodně velký nezvyk dávat ten blinker. Já bych se nejradši ukazoval jenom rukou, což možná by šlo, ne, na skútru, jenom ukazovat rukou. Takže jako přidám, zrychluje to fakt jako moc hezky, ale je tam ta drobná prodlevička, takže k tomu tolik. Tak pojďme si popovídat o těle toho skútru. Za prvé místo na nohy, jako super, mám tady spoustu místa, můžu s nohama házet kam chci. Tady takhle dole je vlastně otvíratelný kaslík, který je otvíratelný klíčkem, což mi nepřijde moc jako praktické. Reálně je to tedy kaslík, do kterého si dám třeba techničák, zelenou kartu a podobně, abych to měl příkopně při ruce, kdyby byl zastaven. Takže tady jako myslím si, že pokud někdo hledá něco takhle do většího města, kde už jsou ty části silnic, kde se jezdí 70 a nechce vyloženě jako, tady jsem dojedeš, tak já už tam budu dvakrát, nechce vyloženě jako zdržovat provoz na něčem, co jede jenom 45, tak je tohle, myslím si, naprosto ideální. Jako. Jo, ten skuter má slušný výkon, zase tam mám vyšší rychlost než je povolená. Je to hrozně snadný překonat tu povolenou rychlost, tady ale zkusíme, jo, na dlažbě. Překvapivě je pohodlný, čekal jsem to o dost horší, takže to je tam vlastně fajn. Blinker, co musím hodně ocenit, je to, že to světílko toho blinkru na té, jak to říct, palubce, je velmi jasné, takže vlastně nebudu zapomínat, což se motorkářům od sebe upřímní sem tam děje, nebudu zapomínat vlastně ten blinker vypínat, což je fajn. Samozřejmě otázkou je potom, jak by se to chovalo s dvěma lidma, je potřeba si uvědomit, že druhý člověk tomu zásadně sníží ten reálný výkon, takže tomu sníží i tu chuť akcelerovat, ale jako takhle? To mi je jako fakticky rozumný, protože skútr co jede 45, ok, ve městě fajn, ale jakmile už je to takové to město, kde ta auta už nejezdí v těch kolonách a nešůrají se, ale už potom v určitěch pade, 55, tak s tím omezeným skútrem na AMko už těm autům nebudu stačit a budou mě konstantně předjíždět. Tady já teď jdu 50, když se na mě nalepí auto, tak bude mi to nepříjemný, tak si řeknu, ok, tak když 55, tak si malinko to přidám, ten skútr velice přesvědčivě zatáhne a jedu prostě s tou dopravou úplně na pohodu. A to se mi prostě líbí. Hele, fakt jsem jako nadšený z toho sedla. Ta sedačka je příjemně měkká. Ten materiál je takový, že na mě, víte, já nemám rád umělou kůži. Na mě umělá kůže působí hrozně nepříjemný. Protože reálná kůže je strašně fajn materiál. Je příjemný, je hřejvej, prostě super. Ale umělá kůže na mě působí fakt jako nepříjemně. Ale tady ten matroš, který je něco jako mezi umělou čínovinou a kůží, působí jako fakt super. A zase se to krásně slyšuje, který to krásně. Tyjo, ty brzdy jsou fakt jako fantastický. Fakt jako brzdní schopnosti jsou super. Ty gumy, co na tom jsou obutý, jsou očividně jako, nechci tvrdit, že to jsou nějaký závodní jako super gumy, ale očividně fakt jako dobře fungují, protože při plný brzdě jsem se nesetkal s tím, že by mi sklouzlo, nebo plný, ne úplně plný, ale při silný brzdě jsem se nesetkal s tím, že bych zadním kolem zapískal, jo, že bych jako se sklouzlo to kolo a to mi přijde moc fajn. Přemýšlím, co tomu vytknout, že možná asi za mě osobně
hlavní výtka bude směřovat k tomu, že vlastně to dělá právě tu prodlevu během akcelerace. Já už vím, že jsem to i říkal a fakticky jako reálně je to vo zvyku, ale je to takový, prostě chci přidat a malinko mi to vlastně ubírá to, co je výhoda těch elektrických strojů. A to je ta absolutně okamžitá akcelerace. Kdy to prostě sebere to, že tam je jo, fakt jako vteřina a půl až dvě vteřiny to trvá. Jasně se člověk si naučí počítat, stejně jako v autě před předjížděním. Já třeba, když chci předjíždět v autě, tak už moc dobře vím, jak dlouho trvá, když šlápnu na plyn, než podřadí převodovka na ten ideální stupeň a pak to začne tahat. Takže kolikrát auto přede mnou má vlastně vedle sebe v protisměru ještě auto a já v tu chvíli už šlápnu na plyn. Protože vím, že ve chvíli, kdy projede to auto v protisměru, tak moje auto vystřelí. Jo, jsem na to naučený, takže věřím, že tady je to taky o tom naučení, ale pro mě je to jako takhle na ty prvotní jízdní dojmy trošičku jako nezvyklý, no. Ozvláště, když jsem se chvilku jezdil na skútru, který tohle nedělal, že tam byl nějaký hnusný kus gumy, po který bych se asi strašně zabil. Stejně tak musím zmínit, zkrátka jednoduše, abych byl férovej, to, že ten skútr, když trefíte nějakou větší nerovnost, tak v něm něco jakoby zadrnčí, řekněme, že to tělo není vyrobeno 100% pevně. Když jsme měli asi u auta za 500 000, tak nás to asi bude vyloženě iritovat, že ten že v tom autě něco vrže a podobně. A ok, u skútru to asi můžeme prominout a ono v té helmě to přece jenom nebude zase tak moc slyšet. A blinker a krásně odbočujeme, jaké lesmo to. Už mám pocit, že jsem se ikon zapomněl vypnout blinker. A jsme tady. Krásně. Tady můžu takhle zaparkovat. A co říkáte tady na ten blinker? Na ten kousek. Pojďte mi to do komentářů. Mně se tohle strašně líbí, jako taková ta volba do města. Ten skútr, co vypadá stylově, perfektně jede, je pohodlný, snadno se ovládá. Čekám na vaše komenty, mějte se moc krásně a zase příště. Čau!